Krásný den, zdraví vás Milada Deřáková, laktační poradkyně, zakladatelka projektu Umění kojení a také etoložka miminek, která se věnuje jejich přirozenému chování a potřebám. Mám tady dotaz v rámci rychlokonzultace, takže pokud byste chtěli podobným způsobem zodpovědět vaši otázku, napište mi, objednejte si rychlokonzultaci a podíváme se na to. Tady mi psala Kateřina, má 3týdenní miminko, které se přejídá, hodně přibírá 250 až 300 gramů za týden a doktorka řekla, že ho bolí bříško z přejedení a proto vyžaduje znovu prso, aby se na něm uklidnil, čímž se ještě víc přejí a je to celé dokola. Ale více klidný je, když ho kojím pokaždé, co si řekne, což je občas i vícekrát za sebou, nebo třeba po hodině. Nezvrací pokaždé, občas jenom ublinkne, ale párkrát zvracel opravdu hodně. Každopádně je vidět, že ho bolí bříško, trošku se to zlepšilo po cvičení s nožičkami a jemnými masážemi, ale přijde mi, že by mohl být spokojenější. Když je vzhůru, většinou vydrží tak 30 minut až hodinu po kojení, kde je opravdu klidný, ale pak většinou začne křičet a má jakoby bolesti. Kolikrát se u toho snaží propínat jakoby do záklonu. Občas pomůže masáž, houpátko nebo mazlení, ale kolikrát křičí i u toho. Pak většinou musíme opravdu v ruce houpat, dokud třeba za další hodinku neusne a uklidní ho až třeba další kojení. Přijde mi trošku zvláštní, že v noci spinká bez problémů, vzbudí se jednou za 3 hodiny, nakojí se, přebalí, spinká dál bez křiku. Takže otázka zní, jestli mu od bolesti bříška mohu nějak více pomoci, nebo jestli kojit v nějakých určitých intervalech. Napadlo mě už třeba, jestli by mu nemohl pomoct dulík po kojení. A další, jestli ho ve 3 týdnech už mohu nechat spát tak, jak chce on, nebo ho opravdu musím budit každé 3 hodiny. Protože občas, když je právě kvůli bolestem dále vzhůru, pak by spala rozhodně déle než 3 hodiny. Máme ještě stále lehce žloutenku a máme na to vitamin D3 v kapičkách, který mícháme do mléka. Předem děkuji za rady. Krásný den, Kateřino. Já moc děkuji za dotaz a jsem tady s odpovědí. V té otázce je několik oblastí, na které bych se chtěla zaměřit. Jo. První z nich je to přejídání a druhou z nich bolesti bříška, třetí je to buzení a kojení v 3hodinových intervalech a čtvrtá je ta žloutenka. Osobně bych zavedla úplně jiný režim, respektive jiný způsob péče, než vám doporučuje vaše lékařka. Kojení miminka po 3 hodinách já osobně považuji za nevhodné, respektive za nevhodné považuji to určovat miminku, že já ho budu kojit po 3 hodinách. Pokud si to miminko říká samo, je to naprosto v pořádku, ale pokud jsme to my jako maminky, kdo miminko budí a kojí po 3 hodinách, tak už to v pořádku není. Proč? Miminko potřebuje kojit takzvaně na požádání. Ono tohleto slovo je trošičku zavádějící, protože ne všechna miminka dokážou nebo o to kojení žádají a ne všechny maminky dokážou to požádání rozlišit. Takže já spíš používám výraz kojit miminko kdykoliv chce. Protože kdykoliv miminko chce, tak to znamená, že to miminko potřebuje. To je velice jednoduché vodítko, které u vašeho miminka bude platit 100%, u malých novorozenců, kojenců, opravdu kdykoliv miminko chce, tak to znamená, že to potřebuje. A ve chvíli, kdy my do toho nějakým způsobem zasahujeme, tak vždycky to bude mít negativní dopad. Vždycky. Protože ten nejlepší možný způsob péče je kojit miminko kdykoliv chce. To znamená, když já ho nekojím kdykoliv chce, vždycky to bude horší. A paradoxně tenhle ten způsob může způsobovat to, že miminku je špatně, že ho bolí bříško, že je neklidné, že je nervózní, že pláče, že špatně spí, že ho nedokážu uklidnit. A to jenom proto, že vlastně nerespektuju jeho tělesné potřeby. Řeknu to ještě z jiného úhlu pohledu. Nikdo jiný na světě neví lépe, jak se cítíme, než my sami. Kdybych já vám řekla, kdy máte hlad, kdy se vám chce spát, tak na mě budete koukat,
jak na blázna, protože přece vy víte, kdy máte hlad. Vy víte, kdy chcete spát. A úplně stejné je to u toho malinkého miminka. Ono samozřejmě se učí teprve poznávat ty svoje tělesné projevy, má na to o mnoho let méně zkušeností než my, ale o to je důležitější to nechat na tom miminku. Protože když se miminko narodí a dostane hlad, respektive když se narodí, tak jeho instinkt mu velí přisát se na prsa maminky. Hned. Co nejdříve to jde vlastně hned po tom porodu. Pokud je to miminko příliš unavené, může to tam trvat déle, ale ten sací reflex, ten sací instinkt a to dostat se k tomu maminčinu prsu a přisát se je tam velmi silný. Pak se miminko vyspí, dostane hlad a začne vykazovat signály, které už jsou vlastně tím požádáním. Začne otáčet hlavičku, začne pomlaskávat, začne se olizovat, začne si dávat ručičky do pusinky, začne poknikávat. Tohle už je požádání a tohle už je připravenost miminka se kojit. Pozor, není to pláč. Ten pláč přichází ve chvíli, kdy maminka nereaguje, kdy vůbec na tohleto neslyší, nevěnuje tomu pozornost a to miminko nenakojí. Tak teprve miminko zintenzivní svoji signalizaci a začne plakat. Ve chvíli, kdy maminka ho přiloží k prsu a nakojí, miminko se uklidní, utiší se a je mu dobře. A řekne si, aha, já jsem měla nepříjemný pocit a maminka mě nakojila a mně je teďka dobře. Tak já to příště udělám zrovna tak. A ve chvíli, kdy příště dostane hlad, tak zase zasignalizuje mamince stejným způsobem. Maminka ho zase uklidní a miminko je zase dobře. A tímhletím způsobem vlastně miminko se učí, že když má hlad, řekne si o kojení a pak už ten hlad nemá a je mu dobře. A naučí se regulovat ty svoje tělesné pochody, ne regulovat. Naučí se říkat si o naplňování svých potřeb. Ono je to instinktivní, ale zároveň s každým úspěšným pokusem se to posiluje. A to samé je ze strany maminky. Maminka, které se narodí děťátko, je dobře napojená na svoje instinkty, tak tohle to vlastně udělá automaticky. Ale zase i u té maminky, obzvlášť prvorodičky, pokud třeba neviděla nikdy vyrůstat žádné miminko, tak s každým dalším kojením se tohleto posiluje, protože ona si řekne, aha, tohle moje miminko, ono mi vydávalo tady nějaké signály, olizovalo se, mlaskalo, já jsem ho nakojila a ono je spokojené, tak to je skvělý. Tak já to příště udělám zrovna tak, protože to vypadá, že tohle mu pomáhá. A i ta maminka se s každým dalším úspěšným pokusem učí, že to je ono, že to je ta správná reakce. Takže nejenom miminko, ale i maminka se učí a, co je obzvlášť důležité, posiluje se ta vaše vzájemná interakce, kdy miminko věří, že vy mu rozumíte a že naplníte jeho potřeby. A vy věříte miminku, že vám zasignalizuje, dá vám vědět a že má ve vás tu důvěru a že mu pomůžete. Takže tímhletím se posiluje to vaše pouto, to vaše napojení a ta vaše vzájemná komunikace. Zatímco, když přijde lékař a řekne, kojte po 3 hodinách, tak tohleto celé vezmeme a rozbouráme, respektive vůbec to tam nevznikne. Děťátko signalizuje, maminka koukne na hodinky, nenakojí. A nebo maminka nakojí, dobře, dítě usne a maminka jde a za 3 hodiny ho jde vzbudit, aniž by dítě signalizovalo. Jo? Absolutní narušení tady toho procesu, který jsem tady vysvětlila na začátku. Vy tam vlastně vstupujete z té role, která určuje dítěti, co má cítit, co má dělat a co se teď od něj očekává, co se od něj chce. A tohleto může být poměrně zásadní problém do toho režimu. Jo? Některé děti to zvládají líp, ale většina dětí to zvládá hůře. A může to sebou nést několik efektů. Jeden z nich je ten, že zbudíte spící dítě a nakojíte ho ve chvíli, kdy ono nemá hlad. Může to vést k tomu, že to dítě se nakojí málo, protože nemá hlad a chce spát. A to jsou potom ty dětičky, které takzvaně neprospívají, které nepřibírají, protože maminka je neustále budí a snaží se je kojit ve spánku a ty děti se nenají. Ale může to mít i ten opačný efekt,
kdy vlastně jako přibírá hodně, protože vy ho zase se snažíte nakrmit ve chvíli, kdy není hladové. A ono může mít silný opravdu sací reflex a tu chuť se nakojit, to miminka mívají často, takže naopak se bude kojit ve chvílích, kdy samo by si o to kojení neřeklo. A dostáváte do něho vlastně mnohem více mléka, než kdybyste to nechala na tom miminku, což samozřejmě může vést k tomu, že se přejídá a může to vést i k tomu, že ho z toho přejedení bolí bříško. Takže moje doporučení je nechat to plně na miminku. Protože stejně tak, jako se miminko naučí, že má hlad, zasignalizuje a to kojení mu pomůže, tak úplně stejně se miminko naučí, že když to přežene a předspe se a je mu špatně, tak se postupně naučí, že už to dělat nebude a bude pít jenom tak, jak mu akorát stačí. Ale k tomu je potřeba splnit nezbytnou podmínku a to je kojit to miminko tak, jak chce. Protože když to miminko není kojeno tak, jak chce, no tak ono se našťouchne, když tu možnost mít bude. Protože bude vědět, že příště zase ta možnost buď nebude, a nebo mu ji zase předložíte v době, kdy ono se kojit nechce. Jo? Takže vidíte, jak je to komplexní ten proces a jak opravdu není vhodné kojit miminko v předem určených intervalech lékařkou nebo kýmkoliv jiným nebo vámi, ale opravdu nechat to na tom miminku, protože naše tělo, náš organismus nejlíp ví, co jsme schopni zvládnout. U nás dospělých je to samozřejmě zkomplikované tím, že jíme nezdravé potraviny, průmyslově upravené potraviny, kde jsou často přidané látky, které nám chutnají. Ale tohle to se netýká novorozence na mateřském mléce. Tam je ta strava plně zdravá, je to to nejlepší, co může být. A miminko právě tím dalším a dalším a dalším kojením na požádání, to znamená tak, jak ono chce, se učí vlastně, že si řekne v době, kdy má hlad, že přijme tu dávku, kterou potřebuje a bude se méně a méně přejídat, jo, pokud tam se přejídá. To, že ublinkne, je naprosto normální, dělají to miminka běžně a často. Já doporučuji, pokud po tom blinkání miminko pláče, znovu ho nakojit, protože to blinkání je nepříjemné, potřebuje to miminko zase spláchnout. Takže nebát se toho, ale opravdu opustit ten model, že já jsem ta, která řídí miminku kojení. My jako maminky máme obrovskou zodpovědnost a leží na nás obrovská tíha práce. A když se můžeme odejmout jedno břemeno, to znamená neurčovat dítěti, kdy se má kojit, tak je to pro nás vlastně velmi úlevné, protože vaše role je rozpoznat, kdy se miminko chce kojit a v ten moment hned ho nakojit. Ne za půl hodiny, ne před půl hodinou, jo? Ale ve chvíli, kdy ono chce. Takže to si myslím, že pomůže hodně. Může to pomoct i s těmi bolestmi bříška, ale co se týče bolestí bříška, tak tady absolutně není prostor na to v téhleté krátké konzultaci zodpovědět veškeré souvislosti ohledně bolestí bříška. Takže já vám tady dám do komentáře odkaz na svůj online kurz Spokojené bříško, kde právě probírám bolesti bříška z různých souvislostí, tak jako jsem vám tady vysvětlila souvislost kojení na požádání, tak vlastně souvislosti veškeré kolem dokola, co se týče bolestí bříška. Jo? Takže důležité je miminko v pláči opravdu chovat, mazlit, kojit. To je to nejdůležitější. To, že se miminko propíná do záklonu, není známka bolesti, ale už vůbec ne bolesti bříška, protože když nás bolí bříško, tak se spíš máme tendenci schoulit, než se propínat. Ale je to známka toho, že to miminko je rozčilené, že je opravdu na nejvyšší míru rozčilené. Už fakt nemůže, už neví, jak vám to má říct, co potřebuje. Jo? Takže zase nás to vede k tomu napojení se na to miminko. A opravdu, pokud byste chtěla, tak můžeme se domluvit i na delší konzultaci, na delší spolupráci, protože tady vnímám, že je hodně toho, co probírat, aby to miminko bylo spokojené a aby vy jste i v tom byla spokojená, protože vidím, že vy v tom spokojená nejste, že tam dochází k obrovskému nedorozumění mezi vámi, vaším miminkem, vaší lékařkou a tom, jak to vůbec skloupit. Ale když tu situaci správně uchopíte, tak se najednou můžete dostat do toho souladu
a do té vzájemné harmonie. Jo? Takže ještě k té žloutenku nejlépe odbouráte tím kojením. Jo? Takže pokračovat intenzivně v tom kojení a ještě můžete zkusit pít jaterní čaj. Vy pít jaterní čaj a miminko dostane ty látky skrze vaše mateřské mléko. Takže tohle to byl takový opravdu kratoučký nástin, abyste mohla nacítit tu základní esenci toho, kde je potřeba upnout tu svoji pozornost, zaměřit tu svoji pozornost a i tím, jak dál můžeme spolupracovat, ať už v tom online kurzu Spokojené bříško a nebo formou osobních konzultací. Tak jo, držím palce. Mateřství dokáže být nádherné, ale je taky velmi náročné, to bez pochyby. A já vždycky hledám tu cestu nejjednodušší a nejpřirozenější, protože ono to jde ruku v ruce. To, co je nám totiž přirozené, tak se tady vyvinulo v milionech let evoluce. A evoluce dělá věci co nejjednodušším způsobem. To jde, protože šetří síly, šetří energii. Takže to, co je přirozené, tak je pro nás zároveň to nejjednodušší, nejharmoničtější a i nejradostnější. Pokud my si do toho začneme uměle sázet překážky v podobě právě třeba toho 3hodinového intervalu, té kontroly toho kojení, i nějakých třeba dalších věcí, jako jsou masáže, cvičení, které vlastně nebývají potřeba. Pokud vím, jak s tím děťátkem zacházet, tak vždycky se to nějakým způsobem zkomplikuje. Ta přirozená cesta se ukazuje za mě jako ta nejlepší. Tak jo, budu moc ráda, když mi dáte vědět, jak to s vámi rezonuje a co dál můžeme spolu podniknout.